Tak, teďka se půjdeme podívat na můj každodenní chleba. Co k tomu potřebuju? Už jsme se zmiňovali o tom, že bezpečnostních prvků pro střelbu je relativně hodně. Takže brýle, sluchátka. Důležitá věc, kterou jsme nezmínili, je moje střelecká vesta. Tu mi přikazují pravidla. Za prvé, mám tady umístěnou linii, kde musím mít před výstřelem pažbu. Za druhé, sjednocuje mě oblečení. A za třetí, vnímám náboje. Tohle je moje střeliště. Já střílím disciplínu skeet, to znamená, že mám 8 střelišť umístěných v půl kruhu mezi dvěma věžemi. Jedna je vysoká, jedna je nízká. To znamená, že terče létají z vysoké věže, z nízké věže a někdy oba dva najednou. Na každý z těchto terčů mám jenom jeden náboj. Když chci střílet, musím dodržet pár základních věcí. Přijdu na stanoviště a podle toho, které stanoviště zrovna obsazuju, vím, které terče mi poletí. Proto musím taky nabít buď jeden, anebo dva náboje. S ohledem na to, jestli poletí jeden, anebo dva terče. Postoj musí směřovat tam, kde budu střílet. Na každém stanovišti vím, který terč mi poletí a podle toho se musím postavit. Takže tady například vím, že mi poletí nízká věž a budu jí střílet někde tamhle. Proto stojím zhruba v ose střelby. Šířka postoje je zhruba na šířku ramen a kolena jsou tak nějak pohodlně pokrčené. Úplně stejně jako v každém jiném sportu. Musím mít nějakou stabilitu. Když chci střílet, první věc, co musím udělat, je nasadit si sluchátka. Přece jenom nechci být hluchej. Já například teď vím, že mě poletí dva terče. Proto musím nabít dva náboje. Co se týká postoje horní části těla a umístění zbraně a úhlu, který je v rameni, to má každý střelec individuální. Přece jenom jsme individuální sport. Každý má úplně rozdílný styl a způsob toho, jak ten terč trefit. Například já to dělám tak, že vidím, jak terč vylétá z věže a už ho očima nemůžu pustit. Celou dobu koukám na ten terč a pouze rukama zvedám pušku k očím, protože vím, že tam, kde jsou oči, tam je i puška. Abych mohl mířit na ten terč, musím si dát nějaký povel, protože ať už automat nebo rozhodčí musí vědět, kdy mi má pustit ten terč. Já volám například hop, protože jsem se to ve 12 letech naučil a už to měnit nebudu. Ostatní lidi volají například up, ho, pua, různě. Moje zbraň například oproti vzduchovce nebo malorážce nemá žádné měřidla. Pouze šínu a na konci jedna tečka. To znamená, že nemůžu mířit jedním okem. Potřebuji vidět terče a aby ho trefil, musím střílet před něj. To znamená, že mířím oběma očima, nejenom jedním. Já myslím, že to je všechno, co je potřeba vědět. Teď můžeme střílet. Hop! A takovýho terču střelím za tu jednu položku 25. Co jsme neřekli, že já střílím s brokovýma nábojema, ne s kulovýma. A schválně, rád bych si zastřílel i s tebou. Jediný, co pro to musíš udělat, je tipnout, kolik broků je v jednom tady tom náboji. Napiš mi to do komentářů pod video společně s tím, proč by si se mnou chtěl zastřílet. Je to tady v Brně, máme tady hezky, proč nepřijet? Nejlepší komentář a nejpřesnější tip vybereme a zastřílíme si spolu.